A teď Hammerbox. 40 nahoru, 40 dolů. Časomíru všichni můžou sledovat na našem vozidle. Digitální časomíra. A zhruba v třetině tratě se čas pohybuje okolo 16 minut. 16 sekund. Jdeme, protáhni ten krok. Jdeme, 5 metrů, pojď, zaber. Tam bude, dělej. Takže i tuto disciplínu bude mít zkušený závod. Skončí. Zvedni hodně tam a tam. Závod, mačnou přítleček. Nebo. Pod přítkami. Pojď, pojď, pojď. Tam bude. Naše hostesky. Zpátky ho rozhoupně, hodně před sebe a tahni to. Stroje. Až to teda, kurva. Před sebou, je, hop. A jistě dokončuje svůj závod. Pojď už, do cíle se běží, neplazí. Hodili. A časomíra se zastaví na času. První čas, od kterého se všechno bude odvíjet, základní čas. Proti kterému bude bojovat náš borec Vašek Vrší. A Vašek je na startu. Mělo by být slyšet dílské publikum, aby... Tak Vašku, běž. Polož. To je největší podporu, protože závodník už v tuhle chvíli moc sil nemá. Ale je vidět, že vaše jich má ještě dostatek. Podložit to můžete ukolit, ale je vidět, že to je zkušený. Dobrý hudebník. A teď už jen to červené tlačítko. A čas se zastaví. 4:10:19. 4:10. Trenérem, spoluzávodníkem, bariéra se mu podařila, jsou to zkušení závodníci, každý ví co a jak. A teď leším. Trenérů a pomocníků bere na vědomí a první hadici dává do boxu, perfektní. Ještě druhou a pojedeme dál. Takže Josef Váchal, SDH Pelechy, kategorie do 35 let. Zmermomocňuje Hammerbox. Docela se mu to daří. A jeho čas je v třetině trati dle mého odhadu zatím nejlepší.
ale spolu v čase 380,43. 380,43. A teď na startu je Lukáš Pánička z SDH Pánice. 22 let. Je to dobrovolný hasič a v celém životě automechanik. Zatím nejzkušenější závodník TFA 4 roky, 4 měsíce, takže naopak nejméně zkušený závodník TFA, uvidíme, co předvede, ale úspěchy obrovské. TFA Brandov, třetí místo, TFA Dubno, čtvrté místo, takže i před krátkou dobu, kterou se věnuje TFA, vynikající úspěchy. Bude to zřejmě vynikající závod. Pouze je prostě profi, který to umí. Je postavená podle pravidel TFA, což je úplně super. Takže žádný takový rekrutace. Tam jsou, jsou tam prostě disciplíny TFA, co by mělo být na různý soutěži. Co se také chce hodnotit jménem TFA. Uj, jo, to není dobře. Disciplínama TFA. Už je to lepší. Hodnotím velice kladně, je to. Výborně, děkuji Toníkovi, současnému lídrovi dnešního závodu, ale to se může za několik okamžiků změnit. Teď na startu Pavel Kořík, 23 let, SDH díly. Pavel nás všechny potěšil, splnil to, co si přece vzal s časem 276,60. Se stává lídr dnešního závodu s vynikajícím časem. A uvidíme, jestli se najde další 20 závodníků, kteří jsou ještě v boji, kteří by tento čas překonali. A Pavel zatím tímto časem je na prvním místě. Ruka hned bojuje naplno. Už vidím závodníka Petra Svobodu z SDA Srbice, který se k nám blíží. Že nás navštíví a řekne nám, jak bylo, ale Jirka Hnyk na Hammerboxu. Takže závodník Petr Svoboda se zde a Srbice, tak se ho zeptáme, jaký to bylo? Super, jako loni. Výborně, vidíme, že je čerstvý, a co tě vedlo k tomu navštívit nás v takový dálky? Letím svou Šumovskou ligu. Takže jezdí, slyšeli jste celou Šumovskou ligu, no a nejtěžší disciplína? Figurina. Figurina, ale musel se rozmýšlet, takže zřejmě žádná. Je to borec a gratulujeme mu k dobrému výkonu. A teď se zase zpátky věnujeme monitorovníkovi. A Jirka jede, no vidíte. Kde pak žádnou normální chůzí, to je běh. Tak a uvidíme bariérku, jako všichni profesionálně. Perfektní, Jirko. Závodník to bude mít stejné. No a Jirka už se blíží k monitoru. Technická disciplína, vidíte sami, že závodník může při té únavě vyjít na chviličku, ale to je rozumné. Není, dobrý, přeskal, v době, o to jde. Není důležité zvítězit, ale zúčastnit se, ty to nevíš.
Nechej z hluboka. Takže, Luboško, zdá plánice. Ti ukážu, jak se to vychoď to, Jiří, vychoď to. Technik v hlasování, to je to. Úspěchy, rok 2015, na 35. To bude dobrý, ne? Vynikající. Nechej. 2015, letadlo změnilo neplánovaně kurz a narušilo oblačnost nad Bílama a začalo pršet. Kdyby letělo normálně, tak by nepršelo. Vidíme kurku a budeme pokračovat. Zatím trochu muziky. Hadice mu budou balit krásně. Hadice mu budou balit krásně, protože skládá a žehlí pleny, tak mu to bude úplně úžasně. Jirka Bernášek. Je vidět, že má natrénováno. Jestli ho Vladimír Rozon, nebo Vojtěch Pešta, nebo Jiří Závodný, nebo Jiří Hošťálek ohrozí. Držíme jim samozřejmě palce, ale stejně tak palce držíme Pavlovi. Ale nyní Jirka Bernášek, SDA Postřekov. Hammerbox vymlátil tak jako srska hospodu a teď jde na figurínu. Samozřejmě on má ty uchopy teďka takový měkčí, jak drží to mimino v ruce furt, ale jde mu to dobře. Jirka postupuje řádně, dvojnásobný starosta mu ukazuje, takže se nemůže nic stát. Kdy bariéru skákal téměř jako překážkař a uvidíme, co bude dál. Výborně, Jirka vytřepe nekalý bolesti s rukou a jde na to. Tak Jirka Bernášek, výborně. Trochu s hereckým výkonem pro diváky, ale jinak mu to jde perfektně. Tak Jirka Bernášek zkušeně bere žebříky, samozřejmě, teď je to tesař, pokrývač na střeše jako doma, takže s žebříkem se zná velice dobře a taky je to vidět, že mu to jde. Výšky mu v žádném případě nevadí a Jiříku, budeš mít poslední těžkou disciplínu a pak už jenom lážo a taky plážo. Tak Jirka má závaží už nahoře. A teď jenom ze žebříku dolů. A poslední dvě lážovky a má to Jirka za sebou. Který je na okresní soutěži jako doma. Budeme čekat na čas. Samozřejmě Jirka Bernášek je v kategorii A. Registrován ve sboru dobrovolných hasičů. Je údržbář na pile v Ostouni, ale druhé zaměstnání jako osavač má krásné místo, krásné podnikání. Je kominík, čistí komíny a bylo startováno. TFA se jde velmi dlouho. 55-90. Jestli na to vidím dobře, jestli 65-90. Se mi to tam sluní. Vynikající výkon, protože je první den u TFA, tak se kousnul. 55. Jiří Závodný. A můžu vám oznámit radostnou zprávu, že náš Pavel Kouřík bude nejhůře druhý. Nejhůře druhý může ohrozit už jen Jiří Hošťálek z SDH Ratibor, který se připravuje na startu.
Takže vynikající úspěch našeho závodníka, nejhůře druhý. A může ho ohrozit Jiří Hošťálek, 25-letý závodník z SDH Ratiboř. Omexom GA Energo, Koprofo Bochoc, firma Dräger, DS Metal Plus SRO Domažlice, obec Díly, Robo, vše pro hasiče, Hasičský záchranný sbor České republiky, Matony, oddělení Kyselka, Požáry, CZ a mediální partneři firmy Sport EU a Domažlický denní. Sponzorem byl senátor Jan Látka. A nyní přistoupíme k vyhodnocení kategorie závodníků nad 35 let. Na 8. místě se s časem 34.26 umístil závodník SDH Bělá nad Rouzou Vladimír Rozhon. Vynikající úspěch. Taky gratuluju. Na 7. místě SDH Srbice, Ústecký kraj s časem 4.85.44. Na 6. místě s časem 4.82.2 SDH Plánice, Luboš Kohou. Na 5. místě s časem 412.88 SDH Čižice Pavel Hauer. To je jo, to je. Na 3. místě Pavel Hauer, na 4. místě. Na 5. místě Martin Šindelář z Česká Kubice. Hej! Ten Toník Rendl s těma kuhlema vyhodný, kolej. Už je, aby si dal do stožár, vy? Pavel Hauer už byl, jo? Pavel Hauer už byl? Jo. Takže Bedna, 3. místo. S časem 3.75.16 SDH Zborovy Pavel Lepší. Tady je třetí místo. Na Klatovsku ne. Tak znova. Vemte si brýle, dětkové, mordě. Nemají brýle, no. Taký malý písmenka do Falmery. Neříkám, že si brýle, dětkové. Vynikajícím časem 3.60.66 se umístil SDH Třešťov US Petr Pecka. Jo, to je nejstarší.
39. SDA Česká Kubice, Antonín Rendl. Takže na 23. místě si umístil s časem 6.97.22 Patrik Kouřík z DH Díry. Si nebudem nic povídat, ale úplně je úspěch, když to... Nesmí být na soustředění v týdně večer. Přijím jinam. Na 22. místě s časem 6.32.53 Petr Ježo mladší, SDH Díly. Jiří Hošťálek, SDH Ratibor. Beskydy. Beskydy. Časem 5.73.91 se dále umístil Jaroslav Kroupar, SDH Janovice nad Turavou. Spalka ne, jak na to vidíš. Já se ti tamhle vidím, tuhle spalka, tuhle jdeme na koně. Časem 5.36.38. Co bude na koně? Když máš pres, ne, tak jde dopředu dále proti. Já. Ne, dopředu! Když máš pres, tak může jít proti. Časem 4.9.0.19 Josef Váchal, SDA Pelechy. Časem 4.85.27 Jiří Bernášek, SDA Postřekov. Tak a na 16. místě s časem 4.66.9 Jiří Závodní, SDA Díly. Dobrý, pokud mě povídá, že ty hadice bude motat jako kabel, takhle na ruku. Povídá, já jim to napokojím. Na 15. místě s časem 4.60.04 Lukáš Hofler, SDH Česká Kubice. Na 14. místě s časem 4.59.16 Michal Jungmann, SDH Domažlice, s bratrem. Sokol Jan, SDH Díly. Ale
Na 12. místě Ladislav Cibulka, SDH Postřekov. Na 11. místě s časem 4:10:19 Václav Buršík, SDH Dílo. Desáté místo, závodník, který avizoval, že není se závodem spokojen. Doufám, že s umístěním v tak bohaté účasti spokojen bude. S časem 4:00:81 Lukáš Macht, SDH Pařezov. Na 9. místě s časem 4:00:12 Karel Zapletal, SDH Nečtiny. Na 8. místě s časem 4:00:07 Lukáš Mos, SDH Brano. Na 7. místě s časem 3:09:462 Robin Bureš, SDH Cítoliby. Na 6. místě máme zase dalšího kontrasu s časem 3:08:043 Jakub Kulhánek, SDH Tlumačov. Na 5. místě s časem 3:73:69 Lukáš Plánička, SDH Plánice. Na 4. místě s časem 3:68:36 Roman Kohout, SDH Plánice. A už je tady bedna. Na 3. místě s časem 3:64:59 Jiří Hnyk, Plenčí Počet. Ano, jo. Je to jí tak. Ještě kráví tak. To je na druhé místě. Ve časem 3:38:36 Ondřej Výma, SDH Kvasetice. Se na příští rok, že se to zase zjíme. Takže děkuji ještě jednou. Všem vám.
vám gratuluju, všichni jste vítězové, všichni jste doběhli. Byl to předposlední závod, jako vždycky na díli bylo krásně. Těším se s váma na posledním závodě ve Strážově a přijete všichni, pořád je o co hrát. Díky a šťastnou cestu domů.